to je? To je dinosaurí vajíčko. Ty jo, no to na tom si vydělám hromadu peněz. Tož to až řeknu mamince. Já! Tak to je, vole! To musíme mít. Hele, možná s toho půjde udělat bezvadná omeleta. Jdem. Jo. Které vypadá jak mandarinka a ani zavázat kaličky si neumíš. Čekám to už asi čtvrt hodiny. Držíte pevně, vidíš? Zajímalo by mě na jak dlouho. Tak jdem. Alex si už jenom počkám, až se to vajíčko vylíhne. No jo, počkej, já si je zajdu jenom na záchod. A máme to vajíčko. Můžeme? Může být vařit. To vajíčko tady není. Tísněvá volání, záchranná služba. Takže, dobrý den. Dobrý den, tady FBI, co potřebujete? No, jak by se to řeklo, ztratilo se mi dinosauří vajíčko. No, tak to je trochu náhavý problém, hned tam přijedeme. Spolíhám na vás, tak nashledanou. Tak nashledanou. Volám agenta 001, volám agenta 003 a 005 a Evžena. No konečně, dobrý den. Máme tady naléhavý případ. Jedné paní se ztratilo dinosauří vajíčko. Musíme jí pomoct. No a kde bydlí? Jedna pár jezdí. Musíme tam rychle i hned jet. Do našeho super auta. S radostí. Alfrede, jedem. Vítám se, zapněte houkačku. Švihni to na cestu a jedem! Alfrede, zlevá auto! Alfrede, kam letíš? Neopouštěj nás! No nic, musím to vzít za tebe! Povýšil jsem! Si na nás. Zrovna jsme našli ty agenty, ale bohužel zase utekl.
jim to vajíčko? Jo, našli, přijděte si pro něho. Tak dobře, za chvíli jsem tam. Nemáme oběd. No jo. Už zas. Ani pán Výško nám nepočil, co říká FBI? No ano, pan Výška povinná výbava. Fajn, jo, ano, v autobuse. Jdem se hrát další oběd. Jedna vám ani tady a hrně. Je, ahoj. Jedete sem. Co říká FBI? No ano, pan Výška povinná výbava. Fajn, jo, ano, v autobuse. Jdem se hrát další oběd. Jedna vám ani tady a hrně. Je, ahoj. Jedete se mnou, já jdu teďka na FBI. No prostě, ztratil se mi dinosauří vajíčko a teďka to Petra FBI. Počkej, dinosauří vajíčko. No, dinosauří vajíčko. Ty to dinosauří vajíčko máš taky? Vědbo, to není dinosauří vajíčko. Ty mám vajíčko. To je taková oranžová věc, kterou když prostě olopeš. Jo, jako chceš ochutnat. Takže si myslíte, že jsem se asi spletla, jo? Aspoň jo, no. Tak, tak pojď aspoň se mnou. Tak jo. Tak jdem.